Některá království si myslela, že poušť porazila, že přechytračila samotnou přírodu. Postavila mrakodrapy v písku, města velká jako celé státy, pole tam, kde by nemělo růst vůbec nic. A pár desetiletí to opravdu fungovalo. Jenže pak přestalo, protože tyhle národy poušť nikdy neporazily, jen si od ní půjčovali. A teď přišel čas splácet. To, co si teď rozebereme, je jeden z nejšílenějších hazardů moderní historie. Hazard, který proměnil pustinu v třpitivá velkoměsta, nakrmil miliony lidí, roztočil světové trhy s ropou a přepsal mapu Blízkého východu. Hazard, který na povrchu vypadal jako zázrak. Jenže každý zázrak má svou cenu. A státy Perského zálivu teď zjistí, kolik je ten jejich bude stát. Protože zdroj, na kterém všechno postavili, nikdy neměl vydržet. A příroda si to teď vezme zpátky. Začněme tím, co vidí každý zvenčí. Podívejte se na panorama Dubaje v roce 2026. Burj Chalifa škrábe mraky. 8proudé dálnice řežou skrz bývalou pustou poušť. Bujné parky ve městě, kde naprší sotva 100 mm za rok. Krytá lyžařská sjezdovka v zemi, kde v létě běžně přesáhne teplota 45 stupňů. Umělé ostrovy ve tvaru palem vybagrované přímo z mořského dna. Fontány stříkající vodu do 150metrové výšky na jednom z nejsušších míst planety. A hned za hranicí Saudská Arábie. Rijád, velkoměsto přes 7 milionů lidí uprostřed ničeho. Neom, plánované futuristické město dlouhé jako Belgie, roste v poušti tak nehostinné, že v ní po většinu dějin skoro nikdo nežil. Pšeničná pole, mléčné farmy, plantáže datlí až za obzor. Po tisíce let byl arabský poloostrov jedním z nejdrsnějších míst na zemi. Beduíni přežívali jen díky neustálému putování od oázy k oáze, celé civilizace vznikaly kolem jediné studny, voda byla tak vzácná, že utvářela náboženství, války, sňatky i zákony. Korán, zjevený právě v téhle poušti, se o vodě zmiňuje víc než 60krát. A pak se za dobu kratší než jeden lidský život všechno změnilo. Města vyrostla z písku, počet obyvatel se znásobil. Jen Saudská Arábie šla z nějakých 2,5 milionu lidí v roce 1960 na víc než 35 milionů v roce 2024. Skleněné věže nahradily stany. Poušť, která porazila každého dobyvatele v dějinách, se najednou upravovala jako zahrada. Světu to připadalo jako zázrak. Vládcům těch zemí jako důkaz, že s dostatkem peněz a inženýrství jde porazit i přírodu. Jenže něco lidem neříkali. Něco, čemu většina jejich vlastních občanů úplně nerozuměla. Protože každá kapka vody, která ten zázrak držela naživu, pocházela ze zdroje, který se nikdy neměl doplnit. A jakmile pravda vyšla najevo, celý model začal vypadat míň jako pokrok a víc jako odpočítávání. Jak to tedy dokázali? Roky zněl oficiální příběh jednoduše. Odsolování. Vezmete mořskou vodu, proženete ji obřími průmyslovými závody, zbavíte ji soli a pumpujete sladkou vodu do měst. Saudská Arábie se stala největším producentem odsolené vody na planetě. Podle jejich vlastních dat z roku 2026 dnes království vyrobí přes 11 milionů metrů krychlových odsolené vody každý den. Víc než kdokoliv jiný na zemi. A tvoří to zhruba 70% veškeré pitné vody v zemi. Bahrajn čerpá z odsolování 90% i víc. Kuvajt totéž. Katar téměř 99%. Napříč Radou pro spolupráci v zálivu, tedy Saudskou Arábií, Emiráty, Kuvajtem, Bahrajnem, Ománem a Katarem, vyrábí odsolovací závody skoro polovinu veškeré odsolené vody na světě. Celý region doslova pije moře. Jenže tady je to, co většině lidí unikne. Odsolování je jen viditelná část rovnice. Města, megaprojekty, 7hvězdičkové hotely s mramorovými fontánami, to jsou věci, které kamery vidí. Co kamery nevidí, je druhá polovina systému. Ta, která běží souběžně už skoro 50 let. Ta, co je schovaná pod pískem. Protože dávno před rozmachem odsolování, když se tyhle země poprvé rozhodly pěstovat pšenici, chovat dobytek a sázet krmné plodiny na jednom z nejsušších míst planety, sáhli po něčem úplně jiném. Po něčem mnohem starším. Po něčem, o čem by při vší upřímnosti museli přiznat, že jim to nikdy nepatřilo. Byl to druh vody, o kterém mimo svět hydrologie skoro nikdo neslyšel.
Voda, která se nedoplňuje. Voda, která jakmile se vyčerpá, zmizí z planety navždy. A celé civilizace z ní potají pily. Jestli jste tu se mnou, klikněte na odběr, protože to, co teď odhalíme, je základ pod každým třpitivým velkoměstem zálivu. A až to uvidíte, nepřestanete to vidět. Hydrologové jí říkají fosilní voda, paleovoda, nebo ještě děsivěji voda přízrak. Je to voda, která spadla jako déšť nebo sníh před desítkami tisíc let, kdy byl arabský poloostrov úplně jiným místem. Vlhčí a chladnější krajinou během poslední doby ledové, kdy monzuny zasahovaly hlouběji do pouště a řeky tekly tam, kde jsou dnes jen popraskaná koryta. Ta voda prosákla do země, usadila se v obrovských porézních skalních útvarech stovky metrů pod povrchem a zůstala tam 10, 20, v některých případech i přes 30 tisíc let. Radiokarbonové datování vody, kterou se v některých saudských zemědělských oblastech pořád ještě čerpá, to potvrdilo. Voda, co v roce 2025 teče do saudských napajedel, je v některých případech starší než zapsané lidské dějiny. Byla stará už, když se stavěly pyramidy. Stará už při vynálezu kola. Stará už, když se v nedaleké Mezopotámii objevilo první písmo a v dnešní poušti nad ní, kde naprší necelých 100 mm za rok, se tahle voda nevrací. Ne za rok, ne za 100 let, ne za 1000 let. Hydrologové jsou v tomhle jasní. Jakmile ji vypumpujete, je pryč na pořád. Státy zálivu do tohohle zdroje jen tak nesáhly. Postavili na něm celé ekonomiky. Od 70. let a pak s explozí v 80. a 90. vlila Saudská Arábie miliardy petrodolarů do pouštního zemědělství. Instalovali obří kruhové zavlažovací systémy, ty zelené kruhy, co jsou vidět z vesmíru. Vrtali studny stovky metrů hluboko do arabského zvodně, který sahá pod Saudskou Arábií, Jemenem, Ománem, Emiráty, Katarem, Kuvajtem, Bahrajnem, Irákem i Jordánskem. Družicová mise NASA později potvrdila, co vědci čekali. Je to nejvíc přetížený systém podzemní vody na planetě. Závisí na něm asi 60 milionů lidí a vyčerpává se rychlostí, která nemůže vydržet. V polovině 80. let se Saudská Arábie stala vývozcem pšenice. Vývozcem pšenice v pouštní zemi, prakticky bez řek, jezer a skoro bez deště. Saudská produkce vrcholila kolem 2,5 milionu tun ročně. Většina té pšenice rostla na vodě staré 10 000 let i víc. Vyváželi fosilní vodu v pevné podobě, zapečenou do zrna a posílali ji přes moře. Podle odhadů National Geographic a studie z londýnské School of Oriental and African Studies bylo na začátku intenzivního moderního zemědělství pod Saudskou pouští zhruba 500 kubických kilometrů vody, dost na naplnění Erijského jezera. Do roku 2008 už zmizelo odhadem 400 z těch 500. Podle novějších odhadů je dnes na povrch vyčerpáno kolem 80% veškeré fosilní vody země. 80%. Za jeden lidský život tyhle země spotřebovaly vodu, kterou planeta ukládala desítky tisíc let. Proč se nespustil poplach dřív? Protože kolaps fosilního zvodně není hlučný, není vidět. Nezaplaví vám ulice, nespláchne silnice, děje se ve zpomaleném filmu. Stovky metrů pod zemí, kam se skoro nikdo nikdy nedívá. Roky to ani nevypadalo, že je něco špatně. Studny stále dávaly vodu, plodiny stále rostly, města se stále rozrůstala, peníze z ropy proudily dál a ty též vlády, které potají vysávaly podzemní zásoby, zároveň lily miliardy do lesklých ocelovacích závodů na pobřeží. Z povrchu vypadal systém nezastavitelně. Jenže pod pouští hladina vody klesala. V oblastech jako Vádí a Davásir zdokumentovali družice NASA a zprávy OSN pokles hladiny až o 6 metrů ročně už od 80. let. 6 metrů každý rok. V některých zemědělských oblastech vyschly původní studny a museli se vrtat hlouběji, pak zas hlouběji a ještě hlouběji. A každý zmizelý metr byla voda, kterou už planeta nikdy nevrátí. Totéž se dělo za hranicí v Iránu, kde se systematicky opouštěly staleté vodní tunely zvané kanáty. Tyhle prastaré samospádové systémy udržovaly život na íránské náhorní plošině přes 2000 let, inženýrský zázrak uznaný UNESCO,
Čerpal mělkou podzemní vodu tak, aby se mohla přirozeně obnovovat. Udržel perskou civilizaci naživu skrz sucha, invaze i celé říše po 2000 letí. Írán zvolil místo toho přehrady a moderní studny. Postavil přes 600 přehrad a vrtal tak agresivně, že se celé kraje začaly propadat. Provincie Teherán se podle přiznání prezidenta Masúda Pezeškiana v listopadu 2025 propadá až o 30 cm ročně. Silnice praskají, budovy se naklánějí, pod zemí vznikají dutiny tam, kde bývala prastará voda, kanáty se na mnoha místech zasypaly nebo prostě zapomněly. Tohle mělo všechny vyděsit. Ne velkolepé vodopády Dubaje, ne pšeničná pole Rijádu, ale to pomalé, tiché mizení skutečné vody pod nohama. Jenže protože nebylo nic vidět, projekty jen bobtnaly. A právě tam se sklapla past. Systém totiž nezůstal stejný. Stal se ambicióznějším, dražším a závislejším na zdrojích, které už neexistovaly. Saudská Arábie stavěla dál. Neom, plánované megaměsto delší než celá Belgie, bylo ohlášeno v roce 2017 s cenovkou, kterou někteří analytici odhadli přes 11 bilionů korun. Staví se v regionu, kde je přirozené sladké vody v podstatě nula. Vlajkový projekt, 170 kilometrů dlouhý mrakodrap zvaný Linka, by podle uniklých interních dokumentů spotřeboval na hlavu víc vody a energie než kterékoliv město v dějinách lidstva. Dubaj rozšířila své panorama přímo do Perského zálivu a stavěla umělé ostrovy na mořském dně. Katar hostil mistrovství světa v roce 2022 se stadiony chlazenými klimatizací naplno pod širým nebem ve 40stupňovém vedru, poháněnými z velké části státní sítí, která napájela i odsolovací závody držící zemi naživu. Nové město Lusail, pro skoro 200 000 obyvatel, bylo postaveno téměř výhradně na odsolené vodě v zemi, prakticky bez deště. Počty obyvatel napříč regionem vybuchly. Samotné Emiráty šly z necelých 200 000 lidí v roce 1960 na přes 11 milionů v polovině 20. let. Většina žije ve městech, která závisí skoro úplně na odsolené vodě a dovozu potravin. Vezměte energii, co pohání odsolování, nebo lodě, co vozí jídlo. A tyhle země čelí krizi během pár dní. A dovoz potravin je sám o sobě skrytým účtem za vodu. Většina pšenice, rýže a krmiva sejí napříč zálivem, ale roste jinde z cizí vody a dováží se po moři. Když Saudská Arábie v roce 2016 zrušila svůj domácí pšeničný program, začala si pronajímat obří lány půdy v Africe a Jižní Asii a vyvážet svou závislost na vodě do cizích zvodní. Pouštní zázrak teď potají, vysušoval země tisíce kilometrů daleko. To není stabilní systém, to je artistika na laně. A roky ho ve vzduchu drželo jediné, levné fosilní palivo. Proměnit mořskou vodu v pitnou vyžaduje obrovské množství energie. Podle výzkumu francouzského institutu mezinárodních vztahů, potvrzeného Atlantic Council v roce 2025, spálí jen Saudská Arábie zhruba 300 000 barelů ropy denně jen na pohon odsolovacích závodů. Spotřeba elektřiny království na odsolování se od roku 2005 ztrojnásobila. Dnes se rovná roční produkci velké jaderné elektrárny. Nechte to doznít. Výkon celé jaderné elektrárny za rok, jen aby tekla voda z kohoutků. Tohle je strukturální realita, kterou záliv schovává za zeď z mramoru a skla. Bohatství pochází z prodeje ropy. Ropa platí odsolování. A odsolování drží města naživu. Ale vezměte kterýkoliv díl a celá věž se začne kymácet. Přidejte fakt, že fosilní voda pod pouští je z 80% pryč a to kymácení začne vypadat jako pomalý kolaps. A pak se ozvala příroda. Zatímco státy zálivu vysávaly podzemní zásoby a stavěly pobřežní vodní továrny, klima nad nimi se měnilo, a ne v jejich prospěch. Teploty vzduchu v jižním zálivu dnes stoupají zhruba o 0,5 stupně za desetiletí. To je skoro dvojnásobek světového průměru. Teploty na hladině Perského zálivu stoupají asi o 0,4 stupně za desetiletí. Záliv už teď patří k nejteplejším mořím planety, běžně dosahuje 35 stupňů na hladině. Korálové útesy, které přežily tisíce let, od konce 90. let opakovaně vybělely a odumřely. Ve vnitrozemí je obraz stejně temný. Podle analýzy
World Weather Attribution z listopadu 2025 se celý úrodný půlměsíc, kudy protékají Tigris a Eufrat, nachází uprostřed 5letého sucha výrazně zhoršeného lidskou činností. Irák, původní země mezi řekami, zaznamenal v roce 2025 nejsušší rok od roku 1933. Tigris a Eufrat toho roku klesly až o 27%. Irácké zásoby vody spadly z 18 miliard kubíků na zhruba 10 během pouhých 12 měsíců. Legendární mezopotámské mokřady, zapsané v UNESCO v roce 2016, se zcvrkly na pouhých 7 až 10% původní rozlohy. Podle údajů iráckého prezidenta z června 2025 teď na popraskaném bahně, kde stály rákosové porosty, leží zdechliny buvolů. Ministr vodního hospodářství v létě 2025 oznámil, že se zářijová výsadba pšenice zcela ruší, protože prostě není dost vody. Za hranicí v Sýrii byl obraz ještě ošklivější. Podle World Weather Attribution srážky v částech Sýrie klesly skoro o 70%. 3/4 nezavlažované orné půdy byly ochromené. Jen výpadek pšenice se odhadoval na 2 3/4 milionu tun. Region, který krmil říše po tisíce let, se během pouhého půl desetiletí stával zemědělsky neudržitelným. A pak přišel Írán. V listopadu 2025 přednesl prezident Masud Pezeškian jednu z nejmimořádnějších řečí hlavy státu v moderních dějinách. Řekl zemi, že pokud do prosince nespadne na Teherán déšť, možná se bude muset 15milionové město evakuovat. 5 hlavních nádrží zásobujících Teherán kleslo na zhruba 11% kapacity. Přehrada Latian, jedna z hlavních tepen města, pod 10%. Mašhad, druhé největší íránské město, byl zásobován z nádrží na 3% kapacitě, jedna přehrada prý úplně prázdná. Írán otevřeně zvažoval po letech interních návrhů přesun hlavního města na jižní pobřeží k Makránu a poušť postupovala dál. Teď se odtáhněte a podívejte se na záliv jako celek a past je zřejmá. Fosilní voda pod pouští je z velké části pryč. Řeky napájející vnitrozemí Blízkého východu jsou na historických minimech. A samotný Perský záliv, moře, na kterém tyhle země závisí kvůli odsolování, je každý rok teplejší a slanější. Z části kvůli klimatu, z části kvůli solance, kterou do něj odsolovací závody pumpují zpátky. Arabské centrum ve Washingtonu s odkazem na nedávný výzkum uvádí, že vody zálivu jsou dnes asi o 25% slanější než běžná mořská voda, což nutí závody spotřebovat víc energie na každý nový kubík sladké vody. Systém, který měl záliv osvobodit od přírody, ho teď uzamkl do ještě těsnější závislosti. Vezměte levnou energii a odsolování je neúnosné. Nechte solanku zvyšovat slanost a odsolování je těžší. Nechte klima oteplovat a poptávka po vodě roste právě ve chvíli, kdy schopnost zálivu ji dodat začíná selhávat. A pak na začátku roku 2026 přišlo varování, které z teorie udělalo realitu. Když se válka mezi Íránem na jedné straně a Spojenými státy s Izraelem na druhé přelila přes záliv koncem února a začátkem března 2026, konflikt téměř okamžitě zasáhl tu jednu infrastrukturu, o které nikdo nechtěl mluvit. 7. března 2026 obvinil íránský ministr zahraničí Spojené státy z úderu na odsolovací závod na ostrově Kešm, který odřízl dodávky asi 30 vesnicím. Hned druhý den Bahrajn hlásil, že íránský dron poškodil jeden z jeho vlastních závodů. Brzy hlásili podobné škody i Kuvajt a Emiráty. Atlantic Council i Bulletin of the Atomic Scientists v článcích z března a dubna 2026 varovali, že nevyřčené tabu útoků na vodní infrastrukturu konečně padlo. A svět si najednou vzpomněl, co hydrologové říkali celá desetiletí. Tyhle země nejsou nezranitelné. Celou jejich populaci lze uvrhnout do existenčního ohrožení pár údery dronů na správné budovy. Samotný Bahrajn, kolem 1 600 000 lidí a přes 100 odsolovacích závodů dodávajících víc než 90% pitné vody, patří k nejohroženějším zemím na zemi. Hrstka úspěšných úderů by během hodin vyvolala humanitární krizi. Saudská Arábie a Emiráty si vybudovali zásoby a zálohy. Bahrajn, Kuvajt a Katar
jsou mnohem zranitelnější. Udělejte krok zpět a celá past se zaostří. Tyhle národy za necelé století spotřebovaly většinu svých fosilních zvodní, zabili prastaré řeky a mokřady, které kdysi sdíleli se sousedy, udělali ze sebe závislé na energeticky náročných ocelovacích závodech na moři, které stoupá, otepluje se a slaní, a vystavili ty závody vojenským a politickým rizikům, jaká před generací vůbec neexistovala. Tak co byl nakonec ten zázrak? Nebyla to velkoměsta. Nebyly to kryté sjezdovky, ani pšeničná pole kvetoucí v poušti. Skutečný příběh byl mnohem temnější. Tahle království přírodu neporazila, jen si od ní půjčovala. Půjčovala si z řek starých tisíce let, půjčovala si ze zvodní starých desítky tisíc let, půjčovala si z klimatu, které jim na krátký geologický okamžik dovolilo podvádět. A všechno to utratila za skleněné věže, golfová hřiště, velkolepé akce a sny o tom stát se další velmocí. Teď se objevil věřitel a ten se nesejde k jednání, nevyjednává, nezajímá ho, kolik miliard leží ve státních fondech. Poušť je poušť, moře je moře, atmosféra je atmosféra. Nikdo z nich nemá povinnost hrát dál příběh napsaný v marketingových brožurách. Zázrak byl na chvíli skutečný, ale zázraky postavené na mizející vodě nevydrží věčně. A otázka teď zní, jestli přijde ten účet ke splacení. On už přichází. Teherán vodu přiděluje na příděl. Irák prosí Turecko o vypuštění z přehrad výš na řece. Bahrajn látá díry po dronech ve svých ocelovacích závodech. Saudská Arábie potají zrušila svůj pšeničný program. Abú Zabí spěchá pohřbít pod písek až 90denní nouzovou zásobu vody. Skutečná otázka zní, až udeří příští velká blízkovýchodní krize, bude o ropu, na kterou se každá západní vláda půl století připravovala, nebo o něco mnohem staršího, jednoduššího a méně vyjednatelného než jakákoliv komodita na zemi, bude o vodu? Napište mi do komentářů. Myslíte, že se záliv dokáže vyinženýrovat ven, nebo sledujeme zpomalený konec celé civilizace? A jestli chcete další takové rozbory, klikněte na odběr. Přijde toho mnohem víc a skoro nic z toho nebude uklidňující.